Takže čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa a jak vidíte, tak já jsem na hlavním nádraží v Praze, protože dneska pojedu vlakem do Českého Krumlova, pojedu Jižním expresem. Jižní expres, to je tak krásný název, jo. To je jako polární expres, ta pohádka. Každopádně pojedu Jižním expresem, ale co mě nejvíc bude zajímat, je samozřejmě jídlo v tom vlaku. Takže určitě navštívím jídelní vůz a chci vidět jejich menu, za kolik to mají, ale hlavně, jak to chutná. Takže já se moc těším, protože já jsem vlakem nejel hodně dlouho a v jídelním voze jsem neseděl ještě nikdy v životě. Nikdy v životě za mých 43 let jsem nejel jídelním vozem. Dneska to bude úplně poprvé. Tak jdeme na to. Jdeme rovno do jídelního vozu, protože chceme snídani. No nevím, jestli by si sem Honzík vešel, když by si ten stoleček takhle jako odevřel. No, tak budu mít i problém já, čověče. Ale dobrý, že může zavřít. Tady máme bar. Tyhle, to je paráda. Moje bar ve vlaku, kámo, já jdu poprvé ve vlaku, kde je bar. Neuvěřitelný. Hele, takže normálně by se sem asi Honzík i vešel, podívej. O, a už mám ten pupek trošku jako, si zapichuju do toho. Ale jinak je to úplně v pohodě, jinak je to místa dost. Tady si můžu zvednout tohle, protože to já nemám rád. No a je to posezení jak normálně někde v královské restauraci. Hele, takže my jsme usazení, já si myslím, že to je fakt super. A oni dokonce rozvážejí jídlo prej i po vozu. Protože tady jsme mluvili vlastně jakoby s personálem a jsou to strašně milí kluci. Já si musel šplhnout trošku. Já musím, že jsem ještě dneska nesnídal, takže mám poměrně velký hlad. A vím, že mají i snídaně, takže jsem zvědavej, co mají. A opět se na ní těším, kámo. Takže jdem se mrknout na menu. Trošku to drncá, protože jsme ve vlaku, takže možná to bude trošku lítat. Tak, anglická snídaně, tak to bych si dal. Pak je tady snídaně od dolejších, to je teda vlastně uzenina, páreček s křenem. A pak tady máme snídaně City a to je šunka, sýr a nějaký pečivo. Hemenex, ježiš, ten bych si dal, ten se neměl dlouho. A toustíky. Ty na mě asi všichni koukají na nějakého neandrtálce, ty jsi jel naposled v jakém vlaku? Ještě v parním, ne? Ok, ale co jsem našel? Jako za nás tohle nebylo, jo? Mé roletka na elektriku. Stačí ti to? To jsou vymoženosti, ty vado. Mám se napít, to se bojím, že se napiju, ale nějaká jibka. Tak ukaž toustíky tvoje. Takže je vidět, že tady je vlastně dělaný na másle, jo, že to není dělaný v žádném toastovači, ale že opravdu vemou ten toast, dají máslo, opečou na nějaký pánvi, je tam šunka a cheddar, což je super, že tam není žádná gouda nebo třeba nějaký ajdam. Mě tam třeba vadí to rajče, to až bych tam jít nemusel, jo, nebo doufám, že je ochucený, nebo kdyby byl ochucený, tak OK, no. Tak já ti do toho kousnu teda. To máslo tam je jako fest, až mi mastěj pisky jako. Dobrý toustík, normální toast, no. Tady asi nemá cenu se jako nějakým způsobem rozplývat na toastama, že jo. Obyčejný toast. Takže já tady mám svou anglickou snídaní a já musím říct, že to je teda porce jako blázen. Vypadá to krásně. Grilovaný rajče, čověče, volský voko, slaninka, párek od dolejších, ve skopovém střívku to vypadá, fazole. Jo, bum. No ale, nádhera. Je zajímavý točit recenze ve vlaku, když se to kejve. Chleba? Jo, hele, měkký. Čerstvej. Mě zajímá hlavně párek, že jo? Protože páreček měl by ve skopovým. No jo, je. Vypadá krásně. Voní krásně. Něco lepšího, než si dát snídaní ráno dobrý párek, který ti křupne v té puse. To je bomba, hele. Slanina prostě to tady normálně takhle udělá, jo. Chápeš, tam mám problém to jíst v tom vlaku, jo. A oni vlastně ještě v tom dělají to jídlo. Podívej se, jak to lítá. Slanina je zajímavá. Hodně dobrý. Dobrá snídaně jako ve vlaku. My jsme jezdili vlakem, tak jsme snídali rohlíky s paštikou, tyhle. Takhle mě baví cestovat, člověče, to je dobrý. Já zase vlakem pojedu třeba za 10 let, jo. Už se bude zase podávat třeba něco jiného, ale tohle je skvělý, kámo.
No tak nic, já tady nechám ještě kolegovi určitě, aby si mohl taky ochutnat a budeme trošku rozjímat nad tou krásnou krajinou, zasněženou a pak si dáme něco k obědu, no. Jsem na to hodně zvědavý a mají tady velký překvápko. Trapný. Špatný herecký výkon. Já jsem ještě nebyl nikdy ve vlaku, jakoby na baru. Nikdy prostě. Možná bych si dal třeba malý pivko, protože tady točej Plzeň. Ve vlaku jsem ještě točenou Plzeň neměl. Tak to musím mít, ne? To ve vlaku, kámo. No jo, takže vy fakt točíte. Vy fakt točíte? Jo. Není to na fejklý z flašky teda? Ne. Hezky, dobrý. No, hele, tak pivo ve vlaku, jak z hospody. Krásný, děkuju. Já jsem z toho vytřískaný, chudák na mě personál tady kouká jak na blázna, ale já jsem prostě, ne opravdu jo, ještě že tady jsou sami mladí kluci a ještě většina mě zná se jako z YouTube, tak je to super, ale já musím říct, že prostě já jsem z toho vydřený, no. Já jsem fakt jako nikdy ve vlaku na baru nestál a nepil pivo. Plzeň. A úplně nesnáším, jo, já jsem budvarovej. Ale musel jsem si dát prostě točenou Plzeň ve vlaku, jako ještě nám chybí Plzeň v letadle. Dáme něco k tomu obědu, že mám fakt docela hlad. Dopiju pivko a něco objednáme. Tak další achievement si můžeme odškrtnout. Byl jsem na baru ve vlaku, dal jsem si pivo. Tak jdeme se podívat na obědové menu. Takže máme tady klasické polévky, jakoby předkrmy. Máme tady gulášovku, mrkový krém s estragonem. Ten bych si docela dal. Sázená vejce s parmezánem. Párky od dolejších, ty jsme měli ráno, ty byly výborný. Tak, tady máme tu svíčku, o který se samozřejmě budeme ještě dneska bavit. Řízek a salát, no to víš, že bych si ho dal. Telecí pečené na barvném pepři, máme tady lasagne, máme tady kuřecí stehno. Ty varo, ty tady mají jídel, to není možný. Těstovinový salát, saláty, toasty zase nějaký, boloňské špagety a dezerty. Takže kamarád má vybráno, ten si dá tu svíčkou, kvůli který jsme vlastně jeli tímhletím vlakem. Je to svíčková, kterou vlastně udělal pro tenhle ten jídelní vůz pan Sapík. Ten Sapík, u kterého jsme byli s Honzou, a je to ta svíčková, kterou jsme tam jedli. Samozřejmě nevaří on, ale je striktně dodržovaná podle jeho receptu, protože to prej chodí poměrně často kontrolovat. Tak teď jde o to, jestli to může věřit nebo ne, ale uvidíme, to ochutnáme a uvidíme. Tak já si dám telecí pečené na barevném pepři a čočkový salát se zeleninou. Tak, my jsme teda dostali oběd a musím říct, že to voní krásně. Já vám samozřejmě za chvilku ukážu, jak to vypadá v detailu. A vypadá to jako klasický oběd někde v restauraci. Hodně mě zajímá ta chuť. Tak, jdeme se na to podívat. Takže máme tady tu svíci. Se to trošku kejve. Ten vlak se fakt mrská, ale knedlík vypadá velmi dobře. Je houskovej. Máme tady docela krásný velký maso. Brusinky. Vypadá to dobře, tak uvidíme. Tak a tady máme moje telecí s tou čočkou a se zeleninou a to vypadá fakt pěkně. Jak se to kejve, to je masakr, ty vole. A musíte pochopit, jsme ve vlaku, no. To budu furt opakovat. Tak, ale to vypadá fakt dobře. Masíčko vypadá fakt dobře udělaný. K tomu nějaká omáčka, voní to fakt super. Tak já musím ještě říct teda cenu, protože moje telecí s čočkou mě stálo 199 a svíčková 179. To je jako dobrá cena. To je opravdu dobrá cena, jako na svíčku ve vlaku je to super cena. No ale pojďme do toho telecího, kámo. To je telecí, vypadá fakt dobře, ty čočky je tam taky ranec. No ale to je, ježiš, no tak to je na trhačku. To je trhaný normálně, ty vado. To je udělaný hodně dobře, tak pojďme do něj. Tak za tohle by se nemusela stydět ani ta lepší restaurace někde v Praze, kamaráde. Tohle prodávat někde cizincům v Praze za 199, tak se užerou. Možná tam jsou nějaký provencálský koření lehce. Jako cítím jako malinko jako zvěřinu. Telec je úžasný, podívej. To je prostě moje natrhaný jako. To můžeš trhat, to nemusíš, to nepotřebuješ ani nůž, ty vole.
Takže takovýhle jídlo jako ve vlaku, kámo. Hele, pojďme na ten salát, ta čočka, to je, vypadá výborně. Je tam mrkev vařená, je tam žlutá mrkev. Ukáž, to je čočka pěkná, jemná, malinká. Já bych možná malinko lehce přisolil, ale jenom malinko. Ale sůl není jakoby problém. A jinak je to fakt dobrý. Ta omáčka působí dobře. Vidíte, že v té omáčce je spousta koření. Je to normálně klasicky dělaná kuchyně, jo. Není to takový nějaký jako polotovar, který by si skoupil někde v pixle a pak ho ohřál. Tohle někdo vaří. Jsem čekal, že budem trošku dneska hejtit, jako. No co ta svíčková? Hrabnutí do ní, no tak vůbec neříkej nic, jako. Ale pojďme se podívat teda, nežím na to maso, jo. Pojďme se podívat, jak je udělaný maso. Jestli ho máme měkký. Počkej, já ho říznu. Voní to zajímavě. Tak uchutnám ti kousek masa, no. Musím, ale. No co mám dělat? Máš to měkký, dobrý hovězí. Pojď na ty knedlíček, hele. Knedlíček krásný. Už to tady trošku osychá, protože tady točíme, že jo. Ale, kámo, teď teda ochutnám svíčkou. Já jsem u Sapíka chutnal svíčkou, sice ne úplně moc, protože měl Honza. To je specialista na svíčkový, ale už podle té vůně, kdy je tam cítit silně ta kořenová zelenina, ten celer, tak to není taková ta svíčková, ta sladká, kterou jsme měli třeba zrovna na letišti. Tohle je normální svíčková. Ten Sapík je tam hodně znát. No. Je to silně kořenová zelenina, je to cítit. Tam cítit mrkvy, tam cítit celer. Prostě poděšťáte ještě jeden knedlík s ním, kamaráde, bude tohle. Tohle je skvělá svíčková, ty vole. Fakt skvělá. Já blbě jsem si nedal, ty vole. Vacha, padá nám druhý jídlo, vole. To je zatáčce, vole, přetížení. Kámo, ta je výborná. Nevím, kdo jim to dělá a kde to dělají, ale je to hodně podobný tomu u toho Sapíka. Já bych na tu svíčkou jsem jezdil normálně při sám tě. Jenom prostě bych si koupil lístek, jenom kvůli ty svíčkový. My samozřejmě, jak už to u mě bývá klasikou, vystoupíme v Krumlově a něco si o tom řekneme ještě venku. Co? Dobrý nápad, pane šéf. Blíž světlo. Hup, hop. Takže my jsme vystoupili z vlaku a já musím říct, že jsem strašně překvapený, protože to bylo nádherný. Já jsem opravdu vlaky měl po dlouhý době a v jídelním voze jsem měl dneska poprvý. A jsem hodně překvapený, protože takovýhle žrádlo v jídelním voze jsem opravdu nečekal. Svíčková, od Sapíka, luxusní, oběd celkově strašně dobrý a snídaně taky skvělá. Takže tyjo, já jsem jako úplně spokojený, kamaráda, vůbec jsem to nečekal, opravdu jsem to vůbec nečekal. A kdo by chtěl třeba víc jídelních vozů od různých vlastně společností, tak napište komentář, třeba bychom se na to mohli podívat a mohli jsme třeba zkusit jídelní vozy třeba i v Německu. Zajímalo mě, jaký mají třeba Němci svoje jídla a kolik to stojí. Já si myslím, že jakoby ty ceny za ten oběd a za to jídlo celkově jsou úplně normální jako v jakýkoliv restauraci třeba v Praze nebo ve větším městě. Myslím si, že svíčková za 179 Kč takováhle, to je prostě úplně luxusní cena. Fakt luxusní. A to je úplně všechno. Komu se dnešní video líbilo, tak dejte samozřejmě like, budu rád. No a kdo by chtěl vidět další videa, tak dejte odběr. Zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau.